Tak ještě jednou dobrý den. Moje jméno je Jiří Teichmann a já bych vám dnes chtěl představit program ANSYS Thermal Desktop. My ho máme takhle v rámci těch rozšířených novinek. Nicméně, jelikož je to u ANSYSu poměrně nový produkt, tak jsem se rozhodl, že to dnes nepojmu jako novinky v tomto programu, že předpokládám, že třeba většina z vás tento program nezná, ale spíš, že ho představím, jak funguje, k čemu je dobrý a ukážu nějaké aplikace, které se v něm řešily, abyste měli lepší představu, jak funguje. ANSYS Thermal Desktop historicky vzniknul pro vesmírné aplikace, to je z toho důvodu, že tam bylo potřeba řešit celý tepelný systém, to znamená, tenhle nástroj je určen pro tepelnou simulaci systému, to znamená vedení tepla, proudění, radiaci. Jeho výhoda oproti ostatním, já to poukážu na příkladech, je ta, že v něm dokážete pomocí zjednodušených modelů simulovat celý systém na rozdíl od jiných třeba nástrojů typu MKP, CFD, kde by řekněme simulování nějakého takového obrovského systému bylo značně náročné. Tady to jsou ukázky právě nějakých těch historických aplikacích. Je tady vidět ten systémový model. To znamená, v těch vesmírných aplikacích je ta hranice systému vlastně konec celého toho objektu. Takže když si představíte, že simulovat třeba tady mezinárodní vesmírnou stanici, nějaký takhle obrovský objekt v klasickém řešiči typu třeba Fluent nebo Mechanical, by bylo v podstatě nemožné. Na druhou stranu, když se podíváme třeba do nějakých 0D simulačních nástrojů systémových, tam bychom zase naráželi na to, že my tady v té simulaci potřebujeme mít tu 3D geometrii, to znamená třeba ty solární panely, radiátory a vlastně jejich polohu vůči sobě. Říkal jsem, že to je nástroj pro simulaci systému. Jak to funguje? Tenhle nástroj umí v jednom modelu kombinovat jak 0D přístup, tak pak 1D, 2D až 3D přístup. To je poměrně unikátní, že v jednom modelu můžete mít klasicky, jak je tady vpravo, síť a metodou konečných třeba diferencí prvků na ní řešit teplo. Tak zároveň v tom samém modelu můžete mít do tohoto systému připojenou 0D síť. To v součástí té 0D sítě můžou být trubky, čerpadla, kompresory a tak dále. Zároveň je to možné kombinovat s 2D a 1D prvky, takže tady je třeba vidět nějaký 2D prvek, který je napojen na ten 3D. Tady jenom nějaký rychlý přehled aplikací. Jak jsem říkal, původně ten nástroj byl určený pro vesmírné aplikace, takže jsou teda družice. Je třeba tady tepelná simulace trysky. V současnosti už se teda dostává i na Zem, takže může to být tepelná simulace optických systémů. Velké využití třeba v kryogenice nebo obecně v simulaci nádrží nebo i vícefázových problémů. Takže třeba plnění nádrží, vyprazňování nádrží plus teplo plus nějaká změna fáze. Asi bych měl ještě možná dát ten nástroj nepočítá navier Stokesovy rovnice, to znamená všechny ty modely pro to proudění jsou zjednodušené, což je vlastně ta výhoda tady toho nástroje, protože pokud chcete něco řešit s vysokou přesností na nějaké úrovni komponenty, tak na to je třeba Fluent. Tady ty nástroje umí velmi rychle počítat právě celé systémy třeba fluidní. No, pak to je elektronika, obrovská oblast, třeba baterky, prostě spousta jednotlivých článků, jsou to obrovské systémy, které je zase potřeba mít nasimulovaný celý, abyste vlastně rozuměli tomu, jak tam to teplotní pole vypadá. Zase velmi náročné dělat třeba v těch klasických řešičích. Tady je taková populárnější spíš oblast, který by byl energie, tím je myšleno prostě jakékoliv třeba velké objekty, klidně pozemní, to můžou být třeba elektrárny, můžou to být i budovy, prostě takže tady mám tady solární panely, to znamená svítí na to slunce, které můžu v tom nástroji
počítat a solární panely jsou nějak napojený, je tady nějaký chlazení a tak dále, takže nějaké prostě velké power planty a tak dále. Pak to jsou fluidní systémy, klasicky výparníky, kondenzátory, potrubí, kompresory, zjednodušené modely pro všechny toto zařízení. Výhoda se je ta, že můžete tyhle ty modely spojit s tím 0D, 1D přístupem, takže můžete mít 3D vymodelovaný třeba kondenzátor a do něj přivádět třeba nějakou 0D trubkou a 0D čerpadlem nějakou tekutinu. Můžete tam mít jednoduše nasimulovanou tu fázovou změnu a pak třeba namodelované ty finy jednotlivé toho chladiče, ty můžou být třeba vysíťované, takže tady ta smíšená přesnost. No a pak to jsou zase obecně nějaké nádrže, zase obrovský systém, který by bylo těžký zachytit v nějakým tom přesnějším nástroji, ale zároveň je potřeba řešit jako celek, tak to je zase aplikace pro tenhle nástroj. Tady ukázka, kam to asi tak zapadá třeba v těch ostatních nástrojích ANSYSu nebo obecně výpočetních nástrojů. Když se podíváme tady na té horizontální ose, nějaký výpočetní čas, na té vertikální je přesnost té simulace. Že tady vlevo nahoře máme ty klasické solvery, konečné prvky, konečné objemy, to je Fluent Mechanical, na velmi přesné řešiče, jsme vyžadující velké sítě, velmi, řekněme, že poměrně náročná, je to škálování do té systémové úrovně tady těch řešičů. Na druhé straně tady vpravo, možná znáte ANSYS Twin Builder, to je systémový simulátor od ANSYSu, takže propojujete 0D komponenty signálama, takže ten je taky možné použít pro tepelné simulace, nicméně není tam ta informace o tom prostoru, to znamená, není tam buď toto 2D nebo 3D efekt, to znamená třeba, pokud mě zajímá radiace nebo šíření tepla v nějakém objemu nebo nějaké ploše, tak to tady nezískám, tady to prostě bude nějaký skalární parametr. No a něco mezi je právě ten thermal desktop, kde já můžu mít právě v jednom modelu jak tu 3D síť, tak zároveň i ty 0D, 1D, 2D modely připojené právě na jednotlivé komponenty. Takže to může být třeba právě to čerpadlo, nějaká trubka a pak zase to můžu kombinovat s tou 3D sítí. Tady je ukázka nějakého takového případu, je to nějaký radiátor pro transformátor, že tady je ukázka právě toho vysíťovaného radiátoru. Thermal desktop má vlastní síťovač, takže je možný dělat strukturovaný sítě. Takže tady je ta síť. No a tady mám v pozadí vlastně k tomu je připojená nějaká potrubní síť, takže tam teče třeba ten olej. Zároveň na to teda svítí slunce a všechno je to v jedné simulaci dohromady. Zase velmi náročné tam třeba ve Fluentu modelovat to proudění, že teda byste museli použít nějakou hrozně jemnou síť pro ty trubičky nebo nějakým způsobem, řekněme třeba složitěji nastavovat vlastně to, ten odvod toho tepla, takhle tam prostě připojíte trubku, řeknete, že tam teče tolik a tolik a je to rovnou napojeno. S tím souvisí i vlastně, jak jsem říkal, není to navierstokesový řešič, ale umí právě třeba co se týče toho potrubí extrahovat tu geometrii, takže když mu tam dáte nějaký potrubí, tak on umí zjistit tu střední křivku a vlastně na základě i té geometrie ten průřez, takže vám poměrně věrně dokáže zachytit i to proudění, byť teda to je jenom 1D simulace. Tady vpravo to je ukázka právě plnění nějaké nádrže, zase není to situace proudění jako takového, je to nějaký 0D objekt, který je ale extrahovaný právě z 3D objektu, takže tady síť, ale díky tomu, že to je 0D, tak vlastně ta simulace je velmi rychlá. Tady jsou nějaké vlastnosti toho nástroje, co umí, tak umí parametrizovat, jak teda geometrii, tak i materiálové vlastnosti a okrajové podmínky, tak k tomu se dostanu.
Tady je ukázka toho síťování, co je tam velmi pěkné a není třeba běžná věc, já nevím, jestli tady bude dobře vidět. Umí ten nástroj používat zakřivené elementy, to znamená, když máte třeba tady tu baterku nebo jakýkoliv křivý povrch, tak ten element může být zakřivený, to znamená, nedochází tam k té diskretizační chybě na ploše ani objemu, což je třeba důležitý pro radiaci, když si představíte, že nasíťujete nějaký váleček, který teda má ten obvod nějak rektifikovaný, tak tam může dojít jako k obrovským změnám třeba povrchu, tak to tady není, protože mu řeknete, že to je zakřivený element a on s ním tak počítá. Ono to pak někde asi bude vidět i líp na vyšším obrázku. Tady ukázka nějaké multifázové simulace, takže tady mám kondenzátor, výparník, mezi tím teda je ta 0D síť. A tady 1D modelovaný teda ty výměníky, tady jsou vidět jednotlivé nody. Umí to řešit radiaci, to je tady vlevo dole. Tu radiaci zase můžete řešit zvlášť v různých doménách pro zrychlení toho výpočtu. Umí to i pohyblivé objekty, to znamená, během té simulace se můžou vůči sobě různé části toho systému natáčet, pohybovat, což třeba ovlivní tu radiaci nebo další věci. Pak tady nějaká přizpůsobitelnost, takže je možný parametrizovat, jak jsem říkal, nejenom teda geometrii, ale i okrajové podmínky, materiálové vlastnosti. No a pak tady jsem ukazoval to simulace vlastně toho plnění nebo vyprazňování nádrží, takže nějaké velmi dlouhé transientní simulace. Tady nějaký shrnutí ještě, jak to funguje. Máte dvě možnosti, jak se ten nástroj používá. Jeden z nich je teda pomoc přes SpaceClaim nebo teď teda Discovery Modeler nahrát do něj geometrii. Pak vlastně to funguje tak, že ten Thermal Desktop síťuje, ale vy můžete, jak v tom Discovery nebo SpaceClaimu, si řídit ty parametry. To znamená, můžete už vlastně přímo v Discovery nastavovat okrajovky materiálové vlastnosti. Je to vlastně provázaný, takže si můžete vybrat, v jakém tom nástroji tu simulaci budete nastavovat. Tady to, že to je oboustranný, tady ta větev. Zároveň můžete používat tady z toho náčrtu, to je vlastně, není nutný používat ty CAD data, je možný používat takový předefinovaný tvary primitiva. To má výhodu v tom, že když ten objekt skládá z jednoduchých částí, válec, kužel, ale tady nějaký třeba paraboloid, tak tyhle předefinované tvary jsou pak v tom řešení přesnější a mnohem rychlejší, než vlastně ty samé tvary nasíťované se stejnou přesností, takže můžete mít nějaký tvar, řeknete, je to krychlé a bude to mít jenom jeden výpočetní not, ale on tím, že ví, že to je krychlé, tak vlastně na jeden výpočetní not postihnete něco, co byste klasickou metodou konečných prvků třeba museli nasíťovat mnohem jemněji. No a pak je tady mezi, to jsou ty 1D, 0D sítě, které můžou propojovat ty jednotlivé části toho systému, tak ty se pak definují taky v tom programu, no a pak tady teda se všechno spojí a ten Thermal Desktop to řeší. Tak já už jsem něco říkal o té parametrizaci, ta je možná to přímo v tom Thermal Desktopu, ten samotný Thermal Desktop umožňuje nejenom parametrizaci a nějaký klasický parametr sweep třeba simulaci, ale umožňuje i optimalizaci, nejenom nějakou jako optimalizaci, třeba jako maximalizace, minimalizace, ale umožňuje třeba optimalizace typu měň materiálové vlastnosti tak, aby řešení dopadlo stejně jako měření a tak dále, takže poměrně zajímavé věci. Dále to možné propojit i v rámci buď teda té parametrizace nebo optimalizace, jak teda s dalšími nástrojanci, takže tady se to týká především Model Centru, nebo s jinými nástroji, takže Excel, prostě můžete si do tabulky napsat prostě hodnoty a ty pak vlastně obou straně vyměňovat, to znamená, jak teda Thermal Desktop může zapisovat do Excelu, tak z Excelu si brát data třeba pro nastavení těch parametrů. No a pak je tady API, takže propojení Python, MATLAB a tak dále je taky možný. Tady ještě
ukázka konektivity, hlavně teda, co se týče nástrojů ANSYS, tak tam může být jednostranná nebo oboustranná, takže co se týče geometrie, tak tady je možný buď přímý import, nebo asi ten takový příjemnější přes SpaceClaim, kde už je teda možné nastavit třeba parametry té sítě a nebo i okraje podmínky, pokud preferujete, takže tady je vlastně oboustranná komunikace mezi Thermal Desktopem a SpaceClaim nebo Discovery. Tady nahoře, to je, jak jsem říkal, propojení s tím model centrem, kde můžete mít nějaké třeba požadavky, requirementy, vlastně to je ten model-based system engineering, nebo s nástrojem STK, který může třeba dodávat tepelné toky. Tady se bavíme třeba právě o těch vesmírných aplikacích, takže tam je ta oboustranná komunikace. No, pak ten Thermal Desktop řeší teda to samotné teplo. A na pravé straně tady je možnost mapování, to znamená, tady se nejedná o nějakou simulaci, ale vezmu výsledky z Thermal Desktopu, ty můžu nahrát do mechaniklu, co se týče ANSYSu nebo jiných nástrojů na stran, nebo z těchto nástrojů zase zpátky importovat síť. Je možná i kosimulace, to se pak týká nástroje ANSYS Fluent, to znamená část řeším v tom Thermal Desktopu a kde potřebuju třeba přesně řešit proudění, tak ta se řeší ve Fluentu. Tady to je kaplování přes systém coupling, to znamená ty simulace běží spolu, pokud jsou vlastně ty parametry na sobě závislé. A tady je pak ten Excel taky oboustranně a API. Tady je ukázka nějakých úloh kaplování, takže tady nahoře to je ten mechanical, takže je to vlastně tepelný model v tom Thermal Desktopu, kde pak čistě teploty jsou mapovány na ten model mechaniklu, který tady vidět, že ta síť je mnohem jemnější. V ní se pak v tom mechaniklu se počítají deformace pro nějakou anténu, že to pak může jít třeba dál do HFSS. Tady dole, to je kaplování s Fluentem, já to ukážu tady na dalším slajdu, to bude vidět líp. Je to vlastně tady mi přes nějakou cívku, ale může to být třeba právě nějaké 1D potrubí, proudí nějaká tekutina, tak to se počítá ve Fluentu a tu samotnou cívku počítám v tom Thermal Desktopu. Takže tady je ten systém coupling a tady pak výsledek, takže si dokážete třeba představit, že když bych měl nějaký výměník, kde budu mít hrozně moc tady těch trubiček, ty budou mít konstantní průřez, tak ty můžu nasimulovat v tom Thermal Desktopu a kaplovat to do toho Fluentu právě přes ten systém coupling a ten Fluent mi bude řešit to proudění kolem těch trubiček, tady to je vlastně vidět, tohle bych tady vpravo, to je výsledek z toho Fluentu, to bych v tom Thermal Desktopu nedostal, třeba ten úplav, takže vlastně v tom Thermal Desktopu řeším jen trubičky uvnitř a tady to vnější pole se řeší ve Fluentu. Tady je pak nějaké porovnání, vlastně Thermal Desktop použitý pro čistě tepelnou simulaci v nějakém třeba počátečním fázi vývoje, kdy má výhodu, že je hrozně rychlej, ty modely se tam můžete jednoduše rychle nastavit, vytvořit. Tady je nějaká deska, kde je nějaký topný element a chlazení. Takže tady tohle to je teplotní pole z toho Thermal Desktopu, tady dole ve Fluentu, takže víte, že kvalitativně velmi podobné a tady je pak ta samotná cívka, takže ty teploty zase srovnatelné. A samozřejmě simulační čas je tady mnohem rychlejší, takže tady u toho Thermal Desktopu se bavíme o nějakých 10 sekundách, tímto CFD, tak zase záleží na to, jak je to přesné, ale můžou to být hodiny. A takže třeba pro nějakou rychlou parametrizaci je tady to vhodný přístup. Tady jsou pak nějaké příklady, které zase jsem tady v tom počítali, takže tady to je nějaký fin, nějaká ploutvička, deska, ve které je trubička, tam dochází ke změně fáze, takže se to tím kladí, nebo zahřívá, a tady zvenku je zase to vnější proudové pole z Fluentu, takže tady je nějaká volná konvekce a v tom Thermal Desktopu, tady teda vidíte, že je síť, takže ta ploutvička je nasíťovaná a v ní je tady pomocí toho 0D modelu namodelovaná ta trubka, kde dochází k té fázové změně. Takže zase třeba celé vlastně je Fluentu velmi náročné, takhle se to pěkně doplňuje. Kondenzátor pro automobilový průmysl, takže zase tady ukázka vlastně té kombinované simulace 2D, 3D,
Celé je to pak možné napojit třeba na nějaký ten okruh s pumpou a to celé pak třeba asi moc fázovou změnou. Chlazení, takže tady vlastně ten obrázek už jsem ukazoval, tady je vidět to schematicky, takže to je nějaký kompresor, kondenzátor, výparník a to je modelováno vlastně tady, takže tady je ta kondenzátorová větev, zase je to nějaký 1D model, takže tady mám ty jednotlivé nody, tady je ta 0D simulace k tomu výparníku a tady je pak zase ten 0D model kompresoru, takže to je pak třeba ten přístup, jako je v tom Twin Builderu, kdy teda je to prostě jedna komponenta, ta je spojená nějakou trubkou, která má nějakou dílku, ztrátu a pak ten výparní kondenzátor řeším se tady přesně v tom thermal desktopu. Tady to, ten radiátor toho transformátoru zase už tam byl vidět, takže tady mám ten ticket data, tepelný model, zase proč je to řešený v tom thermal desktopu, tady šlo o to, že bylo potřeba zohlednit radiaci, záření od slunce, což by zase bylo náročné řešit třeba v 0D nástrojích, naopak s 3D programy typu Fluent, Mechanical by mohly mít problém tady vlastně s tím prouděním vzadu, protože zatím vlastně výměníkem, protože se dokážete si představit, pokud takové simulace děláte, že prostě nasimulovat tolik trubiček, aby bylo vlastně, navíc jsou všechny stejný, by bylo zbytečně náročný, takže tady je to spojení, kdy potřebuju jak teda tu geometrii, třeba kvůli té radiaci, tak zároveň tam potřebuji to proudění. Takže to je tady ta ukázka. Tady to je čistě ta 0D úloha pro nějaký přeplňovaný motor, takže mám tady modelovaný písty, tady mám ten turbo. A je to teda čistě zase ukázka, možnost simulovat teda úplně čistě bez geometrie, jenom nějakou síť, takže to může být, tady to je ukázka teda na motoru, může to být potrubní síť nebo cokoliv jiného. Chlazení elektromotoru, zase podobný případ, tady už by ta geometrie byla zajímavější, takže mám tady nějaký kanálky na vodu a mám postavenou tu 0D síť pro ty kanálky a nebo 1D záleží a můžu tam mít i zbytek geometrie toho motoru a řešit pak teplotní pole v něm, ale nepočítat to proudění klasicky třeba pomocí CFD, protože zase ty kanálky, když jsou třeba takhle stejný, tak to není potřeba. Další taková pěkná oblast jsou tepelné trubice, nebo heatpipy, které zase je možné modelovat v různých úrovních přesnosti v tom thermal desktopu. Takže můžou mít nějakou konduktanci, nebo můžou skutečně, může v nich být ta pracovní látka a zase je to nějaký 1D model, který se dá lehce připojit právě na ty komponenty. Takže tady mám nějakou zahřívanou komponentu, tady mám ten chladič, na který je připojená ta tepelná trubice a pomocí takhle jednoduchého 1D modelu, kde já tam mám charakteristiku té tepelné trubice, můžu takovýhle problém vyřešit. Takže vidíte, poměrně hrubá síť a poměrně složitý jev, fázová změna, nějaká gravitace. Tady podobná aplikace s nějakou gravitací. Tady ní předskočím, abych se dostal ještě k těm nádržím. Tady to je ukázka zase pro plnění a čerpání kapalného vodíku na nádrž na kapalný vodík, takže tam mě zajímá třeba ta izolace té nádrže nebo tady nějaké chlazení uvnitř. A teď mě zajímá, jak rychle se to bude napouštět, vypouštět, jaký tam bude poměr pár a té kapalné fáze, že to můžu velmi rychle spočítat vlastně za pár sekund nějaké hodinové jevy, které by zase v klasickém řešiči trvaly obrovskou dobu, takže tady třeba plnění, vyprazňování. To samé tady pro nějaký vagón, kde je teda takový kapalný zemní plyn, takže zase čerpání, tady jsou vidět ty desky proti tomu šplouchání. Ne, že bych tady simuloval přímo to šplouchání, ale to nějak ovlivňuje to plnění, tak to tam můžu zachytit. Takže zase je to součástí toho i tepelná analýza, takže tady mám nějaký 0D potrubí, čerpadlo a zjišťuji, jak se to rychle načerpá. S tím souvisí tady nějaké extrémně třeba dlouhé potrubí, zase náročný simulovat
mocí CFD, takže tady to je transport kapalného vodíku. Zase mám tam i teplo a je to prostě nějaká dlouhá trubka, která se prostě ta škála je nevhodná třeba pro simulace klasickými CFD metodami, takže se je skvělá aplikace pro ten Thermal Desktop. Tak tady to je termovakuová komora, pro teda tady to je konkrétně třeba nějaká družice, vlastně může to být cokoliv. Tady na tom chtěl právě zmínit i tu optimalizaci, už jsem to říkal, že je možný vlastně hledat ty parametry tak, aby seděli směřením, takže to je velmi zajímavý právě třeba pro ty termovakuové testy, po kterých se pak provádí kalibrace, tak vlastně tady můžete dělat automaticky v tom Thermal Desktopu třeba na tepelný kontakty, které jsou obecně obrovská nejistota v tady těch aplikacích. Pak tady jsou ty baterky, tady možná začátku ní vpravo, tady vpravo na té baterce jsou pěkně vidět ty zakřivené elementy té sítě. A není to, jak by to vypadalo klasicky třeba ve Fluentu, že by to vlastně bylo rektifikovaný ten oblouk, ale ty elementy jsou skutečně zakřivený, to znamená plocha i objem se zachovávají a jste schopný nasíťovat takovýhle objekt s minimem vlastně buněk. Abyste docílili takovéhle křivosti třeba ve Fluentu, tak by to bylo potřeba rozdělit na mnohem víc buněk. No jsme tady ukázka teda bateriového systému, takže někde to jednou nějakým dalším nástroji získám. Ten elektrochemismus může i Fluent, může to být Twinbuilder. A pak už tady mám teda jednotlivé baterky a jak se zahřívají v tom systému, takže tady je právě využití těch zakřivených elementů. Tak to by bylo tak snad v rychlosti všechno, co asi je nejdůležitější k tomu programu. K čemu je dobrý? Je to teda pro přenos tepla plus 1D proudění, vhodný pro systémové simulace, ale možno teda i na úrovni komponenty, protože 3D sítě se tam dají normálně dělat. Je určen právě pro kombinaci těch 0D, 1D, 3D geometrií, to znamená právě to je ta systémová simulace, kdy můžete jednoduše propojovat ty 3D sítě s těmi 0D, 1D modely. No a díky tomu teda je to velmi rychlý nástroj a podporuje i řekněme pokročilé fyziky, jako třeba ta fázová směna, takže simulace nějakých termodynamických cyklů nebo právě třeba ten výparní kondenzátor, kompresor, tak tohle všechno je v něm možné počítat. Já vám teda děkuju za pozornost dneska a naschledanou.